Dobrý večer z Krčice! Dobrý večer, vítáme vás tady. Vítáme vás na několikáté z Krčice mají známou tvář. Jsme rádi, že jste všichni přišli, že ještě stále chodíte a že samozřejmě ještě další dorazí. Jsme taky rádi, že jste si nás opět pozvali. Že jsme tady my dva. On Kuba nemohl. Kuba je na dovolený, takže byli povolaný starý gardy. A už jsme tady. Přátelé, kamarádi, komu je potřeba poděkovat za tenhle ten krásný areál, který tady vzniknul už vlastně od čtvrtka. Děkujeme Sokolům z Kršice, děkujeme obci České Meziříčí, děkujeme Patrikovi a já vás poprosím aspoň o velký potlesk. V tom případě děkujeme i vám za ten potlesk. My vás budeme provázet celým večerem, budeme se snažit, aby to bylo solidní, v klidu, rychlý, bez vtipů, tak, který normálně neděláme. Říkali, nemáte se tam zdržovat. Proto jsme se snažili se i pro vás oblíknout, aby nám to zkušilo. Aby to bylo seriózní. Bylo na úrovni. Tak, takže začneme porotou. Takže dámy a pánové, první porotkyni, která bude hodnotit výkony dnešních zpěváků, přivítejte soudružku, redaktorku, doktorku Zorku Horkou. Soudružka, redaktorka Zorka Horká z Nové televize, to jste ještě neviděli a asi ani neslyšeli. Zorko, lidé buď smysl pro humor mají, anebo nemají. Jak je to s hudebním sluchem? Tak v první řadě soudružka jsem nikdy nebyla a určitě ani nebudu. A v druhý řadě myslím si, že někteří lidé mají ten smysl pro humor a hudební sluch obé v jednom. Takže, já ti ho tam našroubuju, já ti ho tam dám. Nemělo to mimo práci. Si přeber, jak chceš. Dobře. Takže soudružka bývala převlíkačka kabátů, doktorka Zorka Horka z Nové televize. Se nám jde našroubovat na židli. A poprosíme další porotkyni, a tou je Dáda Patrasová. Jo. Dobrý večer, Dádo. Dobrý večer. Vy jste mě trošku překvapila, já jsem si myslela, že přijdete v tom oblečku takovým s tou sprchou a tak. A vy jste se vrátila do dětských let, tak něco nám třeba zaspíváte, nebo budete hledat Medvěda? Já jsem chtěla zaspívat, že toho chytila jsem Žiželu, ale Žiželu pes sežral. Jo, a jak jste k nám dorazila, prosím vás? Autem? No, autem už dávno ne, divenko. Už dávno ne. A co to máte? Limču? Jsi normální? Byla bych tady střízlivá. Ne. Takhle. Děkujeme. Nemáte za co, divenko. Děkujeme. Tam, prosím vás. Ne, nemávejte, tam běžte. Já vám pak víno doleju. Tak to byla Dáda Patrasová. No, uvidíme. Přátelé, třetím porotcem, který naštívil Refila z Kršice, je pražský kardinál, pan Miroslav Duka. Dominik, pardon, já jsem si to špatně nastudoval, Wikipedie kecala. Už jsem v duchu, jsem ostavený, už nejsem. Jo, já jsem trošku neznalej, to se omlouvám, pane bývalý kardinále tady. A někdo mlčí, protože neví, a někdo mlčí, protože ví své, jak to máte nahoře. Tam se ví všechno, pátele. Tam si absolutně všechno, tam už se dneska ví, kdo dneska vyhraje. No vidíte, takže jste přišli úplně, teď nevím. Zbytečně. Takže, končíme a shledanou. Dobrou noc. Děkujeme. Pan Dominik Duka. A jako čtvrtý porotce, přivítáme ho trošku stylově, je to Snoop Dogg. Hej! Dobrý večer, já teda úplně nevím, jestli mi budete rozumět česky, nebo já jsem normálně, nemám zapalovač, nemáte někdo zapalovač? Rozkouříte někdo?
To nevadí, oni to nějak sem dotlačí. Já jsem si říkala, jestli jste se třeba jako moc neopaloval, ale to vypadá, že byla flí kamna vzadu. I don't understand. Co říkal? Že nerozumím. Jo tak, ha? Tak něco třeba předvejte, zarepujte, nebo já nevím, tak třeba říkal jste, že jste celá maminka. Oh, yes. Tak jsme si pokecali. To byl stupido. Ten taky. Ten taky. Tak, letos máme 5 porodců, přátelé. A tím posledním porodcem je paní Věra Špinarová. Dobrý den, Věrko, nebo dobrý večer. Jak se vám líbí ve Skršicích? Krásný dobrý večer vám všem. Jak se vám líbí ve Skršicích? Já jsem teď přijela. Taky asi ne autem. Zádu jsme si nalili. Jak bych vám mohla povědět, jak se mi tu líbí? No je to krásně. Jasný. A nepomohli byste mě to dát do ruky? Tohle? Jo. Tak. Já můžu si vrátit zpátky ten červený? Děkuji. Hezčí. Věrko, jak se vám líbí socha, kterou ve vaší Ostravě vystavili vaši obdivatelé a fanoušci? Hele, zahoďme teď trochu té komédie, ale pokud se bavíme o paní Věrce Špinarové, tak můj názor je úplně jednoduchý. Tato baba byla nedoceněná za svýho života. Myslím, že těch soch mohla mít postavených mnohem víc už, když žila a když nás všechny tak rozveselovala tím božským hlasem, který nikdo doposud prostě tady nemá a mít nebude. Takže soch hned několik a do hůry si dovolím připít na zdravíčko a na tu božskou zpěvačku, která nikdy nebude jiná ani druhá. Dámy a pánové, Věra Špinarová a její song. Hele, vole, neruš. Ten se v růži skryl a z růže v hůdni bral. Tím si dlouho žil a kráse přísahal. Mám už v tváři smích, to léta můžu. S prázdnem slůbek tvých chci sotva v písních znít. Ta víš, že zůstanu jak louka. Thank you.
ve tvou. Dámy a pánové, toto je Věra Špinarová. Děkujeme. Děkuji. Ona mi řekla, vem si kytku, ty dobytku. Jelikož to bylo poprvé, co po roce zpívá na Skršické tváři, tak dámy a pánové, toto bylo mimo soutěž, takže až budete zvažovat své hlasy ve vaší anketě o diváckou cenu, tak Věrku musíte prostě vynechat. Laťka je nastavená vysoko a máme tady prvního vystupujícího. Dámy a pánové, přivítejte Jiřího Macháčka a jeho MIG 21. On tady ještě furt není, prosím tě. On tady... On tady ještě... Tady jsem. On tady ještě není. Macháček! Bylo by třeba porote. Něco ještě, co? Prostě, ne? Laťka je vysoko, Laťko? Jo, no to je V, tak to nemůžu zpívat, to je jasný. Macháček! No nic, no, tak... tak si třeba zatančíme, my můžeme dělat skor. Kdo? Tady jo, tohle. Věrka nemá ještě jednu písničku. Nemáš ještě jednu písničku. Tak, Snu. On se přejmenoval, ne? Nastavu. Už jede! Jo, to je on! Jiří Macháček! Já nechvátám ho! A jeho kolotraktor! OMG! Ale to musí být pořádný potles! Zabral zadní kola a přední mám vyjel před vás. Nějak tady kroužit? Jirko, Ježíš. Budeš kroužit? Jo, tak to nevadí, to bude ještě na chvilku. Tak vás, není tady policie, že by dala dýchnout tady panu Jiřímu Macháčkovi, že by bez těch papírů bylo víc lidí? Dámy a pánové, Jiří Macháček a jeho malotraktor! Já vás lidi zdravím. Cestou, necestou, polem, nepolem, jedu za tebou, velkým malotraktorem. Cestou, necestou, polem, nepolem, jedu za tebou, velkým malotraktorem. Kabriolete, pojď mi naproti, lesem, nelesem, pojď si mě vyfotit, jak tu pojď jsem. Pojď mi naproti, lesem, nelesem, pojď si mě vyfotit, jak tu pojď jsem. Jak jsem roztřesen. Jen kola zdolají vole, pálím to lesem po poli, vám vole vizí po stoli, z kopce to ale osolím. Jen kola zdolají vole, pálím to lesem po poli, vám vole vizí po stoli, z kopce to ale osolím.
jde cestou, polem nepolem, jedu za tebou. Velkým malo traktorem, cestou necestou, polem nepolem, jedu za tebou. Velkým malo traktorem, kabrioletem. Jen kola zdolají výmoly, pálí to lesem po poli, lampole mizí pod koli, z kopce to ale osolím. Jen kola zdolají výmoly, pálí to lesem po poli, lampole mizí pod koli, z kopce to ale osolím. Cestou necestou, polem nepolem, a už jsem se ztratil, ale to vůbec nevadí, zase se chytám. Doufám, že mě pochopíš a budeš mi. Mě zase ráda a budeš mi. Mě zase ráda. Co? Přijel jsem pozdě, protože můj šéf je hrozný ras. Ono to zpívání už tolik nevynáší. Tudíž jsem začal montovat traktorky a takhle to dopadlo, no. Takže MIG 21 a Jirka Macháček. Ahoj. Tak děcka. Ahoj, Jirko. Tak jaký to je vystupovat jako první? Hele, když nestíháš, tak to je velký průser. No ale stihl jsi to, jsi tady? No jo, ještě jako že... Sedíš stále, takže předpokládám, že na tom odejdeš. Až to šéfové uvidí, jak jsem jako potáhl traktor. To je průser, ale jsem tady. Takhle, já myslela, že se bude něco dít, když přejdeš jako malou traktorem, protože já jsem se oblíkla jako hňup. Zatímco tobě to sluší. No tak jako zas nemůžu přijet úplně jako... Holiny jsem si vyčistila, teda nejsou od vás. No tak to je správné. Jsou mi asi o tři čísla větší, ale to nevadí. To nevadí. Tak, Jirko, co já bych ti tak tady nabídla? Maximálně tamhle jointa od Snoopy Rouka, jak mu říká Roman. Ale Snoopy, dáme si až jako ne, potom. Ne, on teď vás nevnímá, on má problém. Za první je celý černý a za druhý nemá profesku. Jo, takhle. No jo, tak... Otravuje, co to jde teda. Hele, tak píš normálně si taky šlání na tvář a píš prstem, to půjde. Nebo krví. No, to nevím, jestli má ještě. On trošku schořel, to vypadá. Řízneme, uvidíme. Podejte už! Každopádně nevím, jak tady odsud, jako chceš odjet, no, ale prosím... No, je to nemůj pozadní. Tvejch? No, nevím. Takže to vymeš pozadní. Prosím ještě jednou potlesk. Ale netleskejte všichni. Pro Jirku Macháčka a MIG 21, který nedorazili. Tak my tady tleskáme. Děcka, mějte si krásně. Musím je dobrý, do že nastartoval, je to dobrý. Zbavíme se ho. Vrať mikrofon! To neřadí. No je to prdej, co to říkal. Čicí. Tak ale děcka! Takhle, jako díky tomu, že Jirka tady couval a otáčel se a zase couval, odjížděl, nemáme čas na porotu. Čas na porotu, no. Já si myslím, že porota se musí vyjádřit. Jo, to tak se my se vyjádříme. V první řadě čornul nejenom traktor, ale ujel i s mikrofonem. Jo, protože no. Což je průsob? Takže já jako zástupce televize nevím, jestli toto číslo zařadit do... reportáže motoristické, nebo zemědělské, nebo policejně bezpečnostní, přesně tak.
Zpíval dobře a mně se strašně líbilo to dlouhý r, to trn trn vrn vrn, to bylo úžasný. No, tak já bych se vyjádřil, vážení fátele, asi tak, že bylo to velice pěkné i vážené. Akorát ten traktor tady měl tančit, jo, aby bylo trochu veselo. Ten traktor byl hodně statický, prosím vás. Takže pro příště bych rád, aby ten traktor se pohyboval. Jo, tak ten nechce už, ten nemá tušku, nechce ani mikrofon. Hele, já se tady cítím méně ceně, prostě já se postavím. Oni mě dali úplně do konce. Takže, to jeho postavení, teda macháčka, jo. Tady způsobilo to, že ty moje prsa vylezly až pod krk, to se mně fakt často nestává, takže to už bylo první super. Za další mám pocit, že jsme trumfli i TV Nova, protože tam traktor na scéně nebyl v životě. A ten borec to dokázal s ním i vodit, to jsem teda ráda, že už tady nevoxiduje. A ještě je super, že ten macháček umí říkat to r, takže ve svém věku taky klobouk dolů. Chtěla jsem se jenom zeptat, proč jde trochu do černého, ale to už je teď jedno. Byl skvělej, my si to tady ohodnotíme a traktorům vzdar, zdar, zmar. Traktoru zmar, děkujeme porotě, mě tam zaujala ta věta o té TV Nova. Vidíte, jsme lepší. Dámy a pánové, další učinkujícím je Michal David. Přivítejte Michala Davida a jeho Non-stop! Dáte hledičky! Tak pojď do mě. Top je pane. Nesmím přijít do prvnice pouhé nízkotvo. Pro mámu, pořád je dítě sem. Brácha ten hlídá jen svůj job. Zase si velký pána sok. Kdo jsem já, to nemají pojetí. Nemůžu znát i nápady. Ty pěkně sej, co mám. Že vážně říct, co jí trhujkám, říct non-stop, krásně a non-stop, a s tím, co přijde, mám chuť se rád. Non-stop, já chci říct non-stop, a s tím, co přijde, mám chuť se rád. Se zadívání, jenomže dá to komu mám. Vymyslel, jak bych se platou dal. Teď jsem už dítě Mejdanu, teď jsem svůj, tím můj zůstanu. Jenomže to právě jen ty víš. Teď jsem už dítě Mejdanu, už je se to od ní hit. Vláška mě půvně podívat, to tam si. Chci non-stop žít, chci žít non-stop. Já chci mám non-stop. A s tím, co přijde, mám chuť se hvát. Non-stop, já chci žít non-stop. A s tím, co přijde, mám chuť se hvát. Non-stop, já chci říct non-stop, a s tím, co přijde.
vidět, mám chuť se rvát. Non-stop, já chci žít non-stop. A s tím, co přijde, mám chuť se rvát. Pivo, takhle. Já se toho těším, pivo, pak pivu se. Dámy a pánové, co to je? Michal Dali! Kdo jste viděli modlícího se pana bývalého emeritního kardinála, tak jste asi pochopili. Michale, ty se s tím teda fakt porval, víš? No, jsou tady děti, budeme říkat porval a každý si to nějak přeloží, víš? Pojďme trošku blíž, jak na tebe vidí, jak ti to sluší aspoň. Nesluší mu to, to je tak pravda. Že jo, no. Vypadá pořád uchopat. Ty ho prolíkněte, když už to zahodil. Ano, podívejte se na ně. Hrdina dne. Neumí, ale stoupil. A Michal Dali. Pokračuje dál. Co? V kariéře, jakože pokračuješ dál. Jo, teď už nahutá od náhodou. No, vidíte to, můžete se na něho jít zase podívat, kdybyste o to stáli. Možná. Možná. Co na něj? Naše porota, pane kardinále. Good night. Good night, everybody. On už se pomodlil, já myslím, že to úplně nepřišlo. Mně přišlo, že jako Dáda se pořád hlásí ke slovu. No, pár odpustků by si koupit já nějaké. Já jsem slyšel dvakrát dobrý rap. Vy jste Dáda. Slibuju, že to budu pít. Aha. Ne, to nevadí, tak už povídej. Já slyšel dvakrát dobrý rap. A drn, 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 to bude u nás v Americe hit. Velký hit. To bylo předtím, ale... Ona to někdy, ta tráva, dělá, že? Trava? ABCD? No. Jsou to ty pomalejší ABCD. ABCD. Tak, no, já bych to vyhodnotila tak, že my ti to odpustíme, Michale. Protože já už chápu, proč děláš reklamu na Penny. Na co? Teď už tomu rozumím. Na Penny. Já tak, jsem... Pane, vrbuchky. Pardon, já jsem tam rozuměla a ještě jednu. Ty tam asi dostáváš možná melouny zadarmo, že jinak jako tomu úplně nerozumím, ale jako snaha byla. Já myslím, že snaha se cení. A my jsme se za tebe pomodlili. My jsme takže, to tady i přežili. Dámy a pánové, toto byl Michal David a jeho non-stop. A velká odvaha zahodit ten jeho nejlepší nástroj, který v životě nedá ani jak tam manželka, že jo? Takže to klobouk dolů. Mm-hmm. Jo, dobře. Tak, pojďme dál. Naším třetím soutěžním vystupujícím je, dámy a pánové, Xindo X. Dám, prostě nebudu lejt olovo a vyleju se sám, fakt že jo. Štědý večer nastal, když jsem doma chlástal. Abych věřil, že je štědý, musel jsem si dát ještě drink a na novej rok pustil jsem se. Ano, za 4,5 měsíce už bude po štědrém dnu. Je vám teplo? Ještě? Dámy a pánové, Xindo X! Už jen 144 krát se vyspíme a budou tady Vánoce! Raz, dva, tři! Dobrý večer nastal, když jsem doma chlástal. Abych věřil, že je štědrý, musel jsem si dát ještě drink. Atmosféra vánoční už mi leze krkem, cítím se vím řetězek a cítím se svým smrkem. Připadám si jako ten můj olej na chviličku, když jdi na mě visej koule a mám taky špičku, fakt že jo. Štědrý večer nastal, když jsem doma chlál.
věřil, že je štědrý, musel jsem si dát ještě drink a na nový rok. Pustil jsem se do lehkých drog, to se může stát. Pustil jsem se do lehkých drog. Pustil jsem se do lehkých drog. Atmosféra vánoční už mi leze krkem. Cítím se víc řetězem a cítím se svým smrkem. Připadám si jako bych měl, ale rozlit na špiličku. Teď i na mě vysej koule a mám zase špičku. Pustil jsem se do lehkých drog. Pustil jsem se do lehkých drog. Za okny chumelí a mně právě zdá se, že letos nadělím si kočku jako práse. Andělé na kůru zpívaj haleluja, jsou zase na káry a dnes se naleju já! A veselej, kdo se nalije, no ne, no jo. A teď vy! Štědrý večer nastal, když jsem doma chlástal. Abych věřil, že je štědrý, musel jsem si dát ještě drinka na nový rok. Pustil jsem se do lehkých drog, večer nastal, když jsem doma chlástal. Abych věřil, že je štědrý, musel si dát ještě drinka na nový rok. Pustil jsem se do lehkých drog a stejně se do těch drog dám. No, já si myslím, že porota trošku. Hodně! Že? Zase brčat, ježiš, tam je vedro, pardon. Oni nemají sluch. Takhle. No to bys mě urazil teda. Já jsem se chtěla omluvit, ne tobě, Sindle, ale našim divákům. Ono to vypadá, že tady jako všichni tak jako pijou, hulej, jo, tady ten tady dělá bordel, ty si doufám uklidíš. To vypiju. Prosím tě, vybral tady tu písničku v létě. Já chápu, že srpen byl takovej nápomocnej tomu na začátku, že to vypadalo, že je podzim, čepice vypadá z toho protože všeho. Vám bylo všem vedro, ale teďka. Tečkáš, takže ty ses rozhodl včera. Před 14 dní tady bylo všude 30 stupňů, skoro 40, a já jsem dostal pozvánku sem. Říkám, ty jsi tak to ne. Pozvánku. Ano, pan Havel mě sem pozval, jinak bych byl už dávno na dovolený! To je ovšem jiná. Já jsem si myslela, že nikdo jiný nemohl. Ještě jednou? Že jsme rádi, že jsi přišel. A ještě jednou, prosím, potlesk pro Sindla X. Díky moc, díky moc. A dneska to rozjedem. Sindle, neodcházej, prosím tě, Sindle. On si uklízí. Do Vánoc, jenom pro upřesnění, je 175 dní, já jsem to počítala. Špatně. Ne. A jinak vzhledem k té písničce, vzhledem k tomu, co právě teď děláš, tak si myslím, že jsi vhodným adeptem k Apolináři, k panu doktoru Nešporovi. Tak toho ještě neznám. Proti alkoholní, já už tam byla.
A ještě co mě teda zaujalo, nevím, jestli jste si toho všimli, Ksindl alias Kamil nebo obráceně, jemu ty fousy rostou na nose. To nechápu. Jo. A ticho. Vypadá to opravdu, já bych to vyfotila někde fakt z detailu, toto, vypadá to, jak když Neček leze z ulity ven. A teď už je to lepší. Jo, hele, ale já musím strašně ocenit jednu věc, doufám, že jste si toho všimli, a klobouk dolů teda předtím. Držet jednu flašku jako a tu druhou jedním ukazováčkem, on fakt já to ani neumím. Takže to klobouk dolů, ale pak tady si to trošku nepoto, protože s nám sem dal úplně prázdnej lihovinec. Ale super číslo, my oceňujeme, v srpnu se dostat do Vánoc, to jsme si tady nemohli víc přát. To vypadá, že tam kapka ještě byla. To skončilo už někde tam dole. Super vystoupení, děkujeme, protože ta příprava krásná, už jsme to řekli všechno my. To znamená, že máš odejít. Děkuju. Běž domů, já se teda omlouvám, trošku textu mi vypadlo, ne, to ale to nikdo nepoznal. To nikdo to neví. Děkujeme Sindlovi, moc se mu to povedlo. Tak. Co říkáš? Špinavka, ona ještě neměla druhého panáka. Teď nás čeká konečně to pravé vystoupení se vším všudy. Bude to pecka, bomba, předpokládám, že nikdo tady nebude pít, nebude nic brát, nebude nic kouřit a bude to strašně hezký a já se na to hrozně těším. Přivítejte prosím Věru Bílou. My musíme trošku pomalejc, paní Věra je taková trošku pomalejší. Pašu paňori čaj, joli romani, měla i gejkama. Pašu paňori čaj, joli romani, měla i gejkama. Joj, mamo, joj, mama, kde má paní? Mamo, kde má paní? Mamo, kde má paní? Paní Věro, těšíte se na vystoupení? Moc. Takže dámy a pánové, toto je paní Věra Bílá a její píseň. Pašo paňory. Pašo paňory. Woo! Radíme výš. Pašo paňory. Čaj, hodně paní, milé děkama. Pašu paňori čaj, hodně paní, milé děkama. Joj, mamo, joj, mamo, kde má paní? Mamo, kde má paní? Mamo, kde má paní? Joj, mamo, joj, mamo, kde má paní? Mamo, kde má paní? Mamo, kde má paní? Pašu paňori peši, vesko, kurí, prima ušarela. Pašu paňori peši, vesko, kurí, prima ušarela. Joj, mamo, joj, mamo, kde má paní? Mamo, kde má paní? Mamo, kde má paní? Joj, mamo, joj, mamo, kde má paní? Mamo, kde má paní? Mamo, kde má paní? Pašu paňori čaj, mani, milá je kama. Pašu paňori peši, lesko, kurí, prima ušarela. Joj, mamo, joj, mamo, kde má paní? Mamo, kde má paní? Mamo, kde má paní? Joj, mamo, joj, mamo, kde má paní? Mamo, kde má paní? Mamo, kde má paní? Přátelé, kamarádi, toto je Věra Bílá a její cikánská partička. Já jsem původně myslel, že rozhovor povedeme v romštině.
Hledal jsem na Google a tam mi bylo sděleno, že česko-romský překladač neexistuje. Takže budeme se muset obejít o češtině. Nebo o češtině? O češtině spíš ne. O češtině ne. 9 let je málo. 9 let je málo ve škole. Já vím, 9 tříd, trošku gambling, rokycany, holobity, to se to žije. Jediný, co mě znají, Věra řekla, že děkuju, se řekne palikeras. Mně to přišlo jak řecky, ale když to říká paní Věra Bílá, tak to musí být pravda. Palikeras. Tak my bychom chtěli říct, že... Co na to porota chce říct? V tomto případě jsme si byli jistí, že tady tím hlasem to půjde na jistotku. Tady to rok od roku nemůže být jinak než super truper. Ale teda to, co se potom dělo, to tady po těch schodech nalítlo nahoru, klobouk dolů. A my bychom chtěli tý malinkatý nejkrásnější tanečnici, aby si zašla tam, bohužel teda jako hranolky, nevím rodiče, jak to dovolej, nějakou sladkovinku, cokoliv, ta malá cikánečka, ať si tam vyzvedne v občerstvení na nás. Nejlíp bramboráky s hodně česnekem. Tak bramboráky, prosím vás, pro tu nejlepší tanečnici, a ty chceš taky, vy? Černý hranolky. Super, za nás úplně výborně, do detailu a děkujeme za ten zážitek. Díky. Tak já... Pan kardinál. Já cikánský znám akorát... Čumideman. Že nevíte, co to je? Já ne. Věra ví? To je, to je jasný. Nemore, ani já ne. Politně. To má spoustu lidí. Jo, i mamo. A jinak, jako samozřejmě, živé vystoupení bylo úžasné, i ten cikán z Ruska se mě líbil. Jo, on ten ksen byl dobrý. No. Tak jo, ono tím kladně, dobrý. Super, takže palikeras, Věra Bíla! Palikeras! Poslední vystoupení před první přestávkou obstará naše kamarádka Heidi Janků! Takže princezna Babetka a její Já se načančám. Trošku to bude horší, jako jo? Neupozorňujeme předem. Já jsem sebe kritická. Tam se říct jen jistá, když se načančám. Po drahých kobercích chodí bez percí, to mě krávka pokuší. To ty přijímám, je mě zajímá, co pak uší ti dá. Když se načančám, když se načančám,
tak se načančá. Čím je to čím, že tak stále jsem švarná. Přičím hůznej, já teď jsem když na sebe pám. Hej, Dianku, jako princezna Babetka. Babetku, proč máš tu tetování, ty vole, věci? Ten balou. Píchla do prstíku. Pojď do předěc. Proč chodíš dozadu? Jsi jak děti. Hrajou to vždycky nejradši ze zadu. Odzadu teda, pardon. Dobře. Tak, co na tvůj výkon, naše porota? No, je to z pohádky, což takhle svatba, princi. Mám jí moc ráda. Vzali jste mi vítr z plachet, protože jsem chtěla poukázat na ty ukazováčky. Babetka se píchla a babetka se řízla. A tuhle písničku jsem já nepsala, to on. Ale jinak dobrý, zaspívaný pěkně a moc ti to sluší. Vůbec nejseš jako princezna, jsi jako carevna. Děkuju. A já bych řekla jako královna. A já bych byl sprostej. A to proto jsi měl teď mlčet. Hele, já jí žeru od začátku, co přišla, protože tuhle tu pohádku. Ježiš, ty střevíčky, ukažte nám ty střevíčky. Ne, tam jsem si v kramflecích jistá, že? Je to strašně krásná, dokonalá princezna a my děkujeme, protože tady tu milujeme. I přesto, že je nafoukaná jak nána. Pánové, nafoukaná princezna Babetka jako Heidi. Janku, a ty mám první třetině naší akce, která se jmenuje Skršice. Maj známou tvář. Děkuji zatím za pozornost. 10 minut. Doufám, že všichni sedíte. Guten Tag, liebe Kinder, nein, Plätze bitte. Ráda bych vám to přiložila, ale vůbec nevím, co ten pán říká. Co ten pán říká? Pán říká, že vás čeká teďka opravdu je bombónek. Taková trošku tyrolská klasika, se dá říct. Proto jsme se ustrojili tyrolsky. Takže trošku německy, ale já si německy nic nepamatuju. To nevadí, na to máme tady odborníky, přátelé a kamarádi. Teď, co vystoupí, jste dlouho neviděli. Myslím, že to většina z vás ještě vůbec neviděli. Chtěla říct, ještě nikdy jste to neviděli, si myslím. Jako my ne. Jako my ne. My jsme to viděli na YouTube. A tak nás to inspirovalo, že jsme se takhle ustrojili. No, nevadí. Dámy a přátelé, rakouský... Dámy a přátelé, je dobrý. Rakouský... Dámy a pánové. Alpin rap.
7, 8, 12. Zur Erholung kommt MC-Produzent in Obersteiermark. Aha, es ist der Agent mit dem Ritter, der kommt direkt aus New York. Naja, wacht auf in der Früh, der Jod und dieser Wind, und da wird ihm plötzlich Sonnen klar. Ja, ja, der Mann, der Jod ist ein Genie, das ist ein neuer Star. Er sagt, hey man, du weißt nicht, wer ich bin, nun denn surprise, surprise. No, přiznejte se, kdo to znáte? Nevidím za vás, ale rukou moc nahoře nevidím. Takže, dámy a pánové, přivítejte Alpin Red a jejich Erste Allgemeine Vrnzi Herung. Řeknu, že toto byl zatím malý vrchol dnešního z Kršického má známou tvář.
Co na to porota? Já vás prosím pop dopředu. Jste tam vzadu, není na vás vidět. Máte se tvářit sympaticky, říkali. Ich frštehe nicht. Ja, ale jinak teda je show úplně úžasná. Akorát, Lálo, já jsem pořád čekala, ty jsi chtěl ten text na televizi, nevím jakej. Já nevím, jaký Lálo, tohle je Jürgen Klinsmann. Jo, tak to já jsem ho nepoznala. Jürgen. A trošku mi tam teda chybilo to jodlování, kdybys potřeboval, naučím. Jodlejí! Já, Petriš, bud. To byl rap, ale... Co nehojte, bude. Jako Jürgene, Jürgene. Mě, podle mě tě píchlo pár včel, ale jinak ti to moc sluší. Ale jako já musím říct, holko, kluco, slepico, kohouti. Nebo co to všechno je dokupy. Já vím, oni jsou tláskalují všichni ve výsledku, ale já normálně dávám pár ruku dolů, ty vole, protože... Já bych tě představil, co to je, Hilda, tohle je Heidi a tohle je Klu. Vy jste úžasný, jako to, co jste tady předvedli, to... Seknu sebem. Úžasný a všichni, co tam stojíte, si zasloužíte opravdu obrovský potlesk. Úžasný, ale to, že Lala neuměl tleskej jako text klasika, ale paráda. Open rap. Vítezem. Guten Tag. Guten Spier! Ja. Jsem se zrovna chtěla zeptat, jestli si to i odnesou. Mně došla i slova, no to jak jsem byla překvapená, jak to bylo úžasný. Každopádně teďka to bude mít hodně těžký Marek Ztracený. On totiž je zvyklý zpívat jenom v Edenu, že? Teď. Samozřejmě tady je to větší než Eden. Kde má Skršice a jejich oblíbený trávník? Tady ho naštěstí ani nemají, tyhle. Ale Marek Ztracený nebude dneska tak úplně ztracený, protože moderátorka je velmi podobná jeho manželce, takže úplně tak ztracený nebude. On se najde. Takže dámy a pánové, Marek Ztracený. Tak se nezapře, jsem takovej vůl. A neděle se s tebou na půl. A zapomněl jsem se ti občas ptát, jak se máš. Tak se nezlob, že jsem takovej vůl. A neděle se s tebou na půl. A zapomněl jsem se ti občas ptát, jak se máš. A co si přídaní dáš. Tak se nezlob, že jsem zapomínal. A když se mohl, tak jsem tě neobýval. Nežehnil a nelucoval. Marek Ztracený a Tak se nezlob. Jsem si všímal jenom sám sebe a vůbec nevnímal, že mám taky tebe. Měl jsem tě brát na kolotoč a nebo do kina a večer složit hlavu k tobě do klína. Taky jsem si všímal jen svých problémů a vůbec nevnímal, jak mám skvělou ženu. Nehladil tě po vlasek a nebrám tancovat a večer na pivo a přes den nakupovat. Tak jste nezlob, že jsem takovej důl a neměl jsem suskapou na půl. A zapomněl jsem se tě občas ptát, jak to máš a co si křídat ti dáš. Tak se nezlob, že jsem zapomínal a když jste chtěl, tak tě nabýval. Takže hlil a neumcoval a kvůli práci ponocoval. Taky jsem si nevšim, jak jsi vyřízená a jak by ti prospěla pěkná dovolená. Nevěžel jsem vyměnit koruny za kuny, nezbalil baťušky a nevzal do laguny. Tak se
vědlo, že jsem takovej vůl, ale dělil se s tebou na půl. A zapomněl jsem si ti občas stát, jak to máš, a to si křídat i dáš. Když jsem zapomínal, a když jsem mohl, tak jsem tě nabýval. Takže hlava neluxoval, a kvůli práci porocoval. Tak se nezlo, že jsem takovej vůl. Tak se nezlo, že jsem takovej vůl. Tak se nezlo, že jsem takovej vůl. A neměl jsi s tebou na půl. A zapomněl jsem se ti občas ptát, jak se máš? Tak se nezlo, že jsem takovej vůl. A neměl jsi s tebou na půl. A zapomněl jsem si ti občas ptát, jak se máš a co si k snídaní dáš. Tak se nezlo, že jsem zapomínal, a když jsem mohl, tak ti neobýval. Neželil a neluxoval, a kvůli práci ponocoval. Tak se nezlo, že jsem takovej vůl. A neděl jsi s tebou na půl, a zapomněl jsem se tě občas ptát, jak se máš a co si k snídaní dáš. Tak se nezlo, že jsem zapomínal, a kvůli práci tě neobýval. A kvůli práci zase neobýval. Tak se nezlob, že jsem takovej můl. Tak se nezlob, že jsem takovej můl. Marek ztracený. Eden vyměnil za Skršice. Marku, jak je máš? Nebo jak vidíš ten rozdíl mezi tím Edenem a Skršicema? Tady to je lepší. Jasně. Já jsem si tam přišel takový upnutý. Malo lidí. No. A viděl jsi do první řady. Tady nevidíš. No, do třetí. Nekonečno. Max. Nekonečno. Konečno. Takže, co nám to porota? Já bych chtěl, vážení přátelé, říct, že tady je důkaz toho, že pokud Bůh nenabílí někomu to krásné cítění pro hudbu, a ten člověk má chuť někoho pobavit. Bylo to úžasné, bylo to úžasné. Já děkuji. Děkuji. Krásně mluví náš pan kardinál. Ono je takový divný, abych jako Věra Špinarová řekla, že Marek Ztracený alias Miroslav Slodičák býval mým spolužákem. A musím říct, že jsem se vrátila zpátky do těch krásných dětských let, protože on byl úplně takhle stejně střelený. A všichni víme, že pódium je mu vždycky malý. A tady to byla známka, i toho příště bych ještě vlítla do diváků, protože to obecenstvo bylo jedině tvoje a za nás super, skvělej, úžasný, hrdinský výkon. Děkuji. Ještě jednou potlesk pro Marka Ztracený. Marko, skvělý. Já když koukám na vás jako na porotu, tak mi napadá takový, vy jste tam všichni na obláčku. Ty neexistuješ, ty jsi už požralá. Díky. Ty se k Bohu modlíš, ty jsi zhulenej a ty jsi už tam nahoře. No dobře, ale jako on je sice zhulenej, ale podívejte, jakýho koně tady nakreslil díky svým fousům. On si tady furt hrabe do fousů a díky tomu maluje prstem. Ona mu nepíše ta tuška totiž furt a nedostal novou, jo? A tak tady nakreslil koně ze svých fousů, je to božský. Zaberte to tam. To je kamenčíky. To je pro Irenku, Irenko! Já jsem nedávno jsem viděl na v televizi jsem viděl Hobby Horse. Víte, co to je? Hobby Horse. Hobby Horse je, jestli znáte ty koně z toho dětství, jo? To znamená, že vy máte tu tyč, tady máte toho koně a závodíte normálně na trati s ostatníma, jedete normálně v dráze, skáčete přes překážky. Já si myslím, že brzo tady můžete. A i na hřišti si myslím, že třeba za rok, za dva můžeme udělat dosti. Tak, máme tu další. Dámy a pánové, teď nás čeká další bombonek. Uvidíme klip, kde bude Hanka Zagorová a Karel Wagner. Slávy šlágrům, asi by málo zbylo, kdyby bu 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 bu, and bu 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 bu.
Hanka Zagorová a Karel Wagner. Nemáte kapku času naučit mě hrát? Slávy šlágrů, ať si by málo zbyl, ty by dví dům dům, bád dům dům. Hej mi chce basu, dejte mi šanci začít hrát. Hej mi chce basu, sýpnou líný blůzu tý, honba sring, ringo ring, zná hrát basa. Hej, myšce basu, sejte mi bez gánce. Chce rychle učit. Hej, myšce basu, dejte mi lekci základní. Víme! Chce basu, sejte mi bez gánce. Hej, myšce basu, já chlubím basu, začnu hrát. Wow, rock and roll, team and all, bum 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 Zasovky z kontrabasu, ej mi se basu, dejte mi lekci základní trubu. Tak jako šanci mám žádnou. Co je to? Karel Wagner a Hanka Zagorová, je to milá holka. Hlavně ty už asi opilá holka. Ale výborná ta basa, že vás to nezaskočí při tom vystoupení. Takový kombo. Ani náhodou, to bylo všechno plánované. No. Tak ani na co se vás mám zeptat. Tak to nechám na portu. Já jsem chtěla, tak se zeptej. Nerozumný. Ještě počkej, ještě kloní. Tak se zeptej, není. Jo, takhle, já jsem se chtěl zeptat. No. Co máš s Hankou? Víš, jako hrajete spolu 8 let? My jsme jako chtěli vidět, že máme, spolu my máme vztah. Hani, to kulváru nebylo. Hani, kde je Hanka? Já, kde je Hanka, je tady Hanka. Tady je Hanka. Já jsem nevěděla, kterou Hanku myslíme teď. No tuhle. No jeho. Jeho? Jo, mojí. No, je to tvojí. Tvojí. Já myslel tuhle. Bulvár, bulvár. Tak se vykecejte. Jasně. Tak... Dobře, takže jestli něco máš s tou Hankou. No. Tak jo. No, za Gorkou. S tou taky? Taky. Já bych si řekla, že spíš měl. Nerozmazávejte to. Já mám strach, že tímhletím tempem se dostanete do nebezpečných vztahů. Já bych do toho nešla. Dobře, paní doktorko Zorko Horka, soudružko, kandidátka. Nejsem soudružko. Povídej. Není basa jako basa, vy jste nám předvedli dvě, jednu ze předu, jednu ze zadu. Ještě mi tady chybí teda trošku ta zamřížovaná. A jinak, Haničko, myslela jsem si, že umíš pít z lahve. Je to teplý. Nepřipadalo mi to.
jedu fakt tepí. Je to tady od včera. Ale Karel tě to nám. To slovo je dost genderově nevyvážený, zkus to jinak. Hele, tady ta naše druhá strana poroty se domluvila na tom, že, teda shodla se na tom výjimečně, že první tóny, a my jsme mysleli, že playback, jo, tam někde je puštěný. Takže co se týká pěveckého výkonu, nemáme co hodnotit, klobouk dolů i tu paruku, co máme tady oba dva. A co se týká inteligence a intelektu tohoto páru, tak tam smekám ale i ty prsa, který mám dneska tady na sobě. Protože vymyslet tak inteligentně, jak beztrestně chlastat na pódiu při vystoupení, to ještě nikdo nikdy nevymyslel a za to máte tady od nás hodně bodů. Ani Kamil. Děkujeme. Tak pojď, Káro. Karel Hagner, jeden. Hanka Zagorová. Jako další vystoupí pán, který tady nebude pít, předpokládám. Říká se mu slovenský Tom Jones. A je to Karel Duchoň. To je za Karol, ne? Sorry. Dobře, pardon, ještě, Karol Duchoň. Děkuji. Kvitně kvet, který lásku nám dává, jeho jasn má obrádek i svět, a to budeš děti je. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva, na svahu vtulia sa ovčie stáda. Karol Duchoň a v dolinách. Pěkného večera, Peju. Pěkného. Já přijelaj ze Slovenska. Děkujem. Děkujem pěkně. Děkujem. Děkujem, ještě jsem nespíval. Tak pojď. Daj mi tu moje. La la la. Dolina. Lásku nám dává, jeho jastmavo mráně vždy svítí, jako brezině. V dolinách lesný mět voní dác jako tráva, na svahu tulí sa ovčí stáda, domov pěsen zně. V dolinách člověk sám svoju prírodu chrání, každý strom, každý lůnka na stráni je náš zácný liek. V dolinách lidi nemají zamknuté brány, mají tam srdce čisté a vrůdné, jako průdy riek. Je to kraj, kde prísně štítí hor, teplo doly můdru stráža, pokým slunko už zasvítí na jarné zvonče v ovčích stáv. Je to kraj, kde ráno stávám skor, kde se drevo z hory tížko sváža. Je to z Kršice nádherné, čarovné, mám vás rád. V dolinách květ, který lásku nám dává, jeho jasma mohl rádění svítí, jako prejedině. V dolinách lesný med voní věc jako tráva, na svahu tulí sa ovčí stáda, domov pěsi zně. V dolinách člověk sám svoju prírodu chrání, každý strom, každá lůnka na stráni je náš zácíl je. Lidi nemají zamknuté brány, mají tam srdci čisté a vlůdné, jako průdy je.
dokončíte, tak můžete si ještě dát. Já bych som tě děvča lúbil, keby si se trošku smiala. Lenka, máš, stále máš, celý den máš do tvář. Oninka, věř dobře, že nejsou skupy, na pohledy, které dája. Zkus usmiat se, keď je to krásný dar. Pojďme, směj. Zahně ty líčka, směk dodá žar, do tvého sníčka dá ti dar, dar, který v nás rozpoutá čardá srdc. Směk zahneje ústa, směk je náš dáš, žádná ústa nechci vyhrát, kapela chýbá čardážou srdc. Teď se baja baja lúbia, píšu v konci někde básně, vím pre nich dní, hledy nevě ten tón. Prince máme priča slúbia, že jim bude spolu krásně, z mých ulicí zazvoní lásky zvon. Směk za ně ty líčka, směk dodá žar, do tvého sníčka dá ti dar, dar, který v nás rozpoutá čardáš srdc. Směk zahraje ústa, svět je náš dáš, žádná ústa, nech ty hrátá, kapela kývá čardáš dvou srdc. Děkujem pěkně. Karol, já jsem stava úplně taková celá, že? Já co? Jsem za to trošku málem pocikala. Já jsem to nechtěla takhle říct, ale... Já jsem se pochcal. Teraz mi to už bylo trošku borovičky, dáš si? Já jsem právě chtěla říct, slibovala jsem, že už se nebude pít a ty toho se celý pokazil, ale to nevadí. Tož dáme si po pohárku, co? Prepač, že ti skáču do řeči, ale čo by to bylo za slováka, kdyby nepije trošku borovičky, je? Řekl to, že jo? Říkal do řeči. Ale mě neskákaj do řeči. Prepač, do řeči. Já tady skršice já mám moc rád. Já mám z nich úplně zimomrejky. Zimomrejky. To jsem slyšel od Mira Žbíra. Takhle, já mám trošku zimomrejky jako z těba, protože já jsem se dozvěděla, že ty už jsi mrtvý. Mně jako člověku je 34. Takže zemřeš. Mně jako zpěvákovi bylo 35, když jsem umřel, takže ještě mám rok. Jsem únorovej, no, tak přijďte. To jsme rádi. Tak co bude? Jo, dopijte to. Prosím vás, dopijte to. Dopijte to! Nebo to je další věc, kdy jsme se tady shodli na tom, že velmi intelekt zapracoval, protože získávat si takhle vás, teda úplně sprostě nějakým chlastem, to jako dobrý. A ještě ale všechno smekáme dolů, protože takhle to rozpářit. Ještě žijou. Je to Dušan Grůň a je to Petr Stašák. A oba dva tyhle ty hity zpívají. A já myslím, že by se nestyděli, kdyby si to zaspívali tady s váma. Bylo to super úžasný, dokonalý, obrovský potlesk, protože to byla Kláda jako prase. Děkujem pěkně, děkujem. Já jsem bývala 6 rokov na Slovensku. Slovenčinu milujem. Úžasná reč. Slováci, bratia Slováci, by s těma mali velkou radost. Myslím si, že i skršičáci s těma mají velkou radost. A úžasný, zkuste si někdo zaspívat dlouhé R. Čardáš dvoch srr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 
Děkujeme ještě jednou, Karol. Už to říkám správně, že? Já už jsem z něho totiž úplně na větvi. Že? Tak děkuju pěkně. Prepačte. Ještě jednou, Karol Duchoň. Ahoj. Dolinák a Čardáš.
Já bych jenom chtěla říct, že nevím, jestli jste si toho všimli, mě na to vzadu upozornil jeden pán, jmenuje se Trnda. Děkuji. Že nám ta špinárka jako moc mluví. Ona nikdy takhle nemluvila. My úplně nevíme, co se s ní jako stalo. To je nová verze. Ne, ona nemluvila. Koupili. Řekni, ona nemluvila. Mluvila krásně. To jsme koupili na AliExpressu, ta je nová. Jo, tak to bude ono. Co si objednáš a co ti přijde? No, tohle došlo. Ano, to byl takový hit. To nevadí, my jsme za to rádi, ono je to vlastně možná lepší, než když by nemluvila. No, jo. Lepší než ten zhulenej pán, ale dobrý, děkujeme. No, ten, co tam po ní leze, jo, nebo? No. Ne, on tady maluje obrázky, teď namaloval na stůl tady moderátora. Moc ti to sluší tam, ale to Romane. Ale to vám nemůžu, protože bych musela strhnout celý ubrus. Tak pojďme pokračovat. Jdeme dál. Naše klobouky, kovbojské. Teď kovbojské. Oznamují novou píseň, nové interprety, kterým je Lenka Dusilová a Michal Hruza. My se tak omlouváme. No, jako, to vypadá jak propagace alkoholismu tady, ale není. Dámy a pánové, přivítejte Lenku Dusilovou a Michala Hruzu. A jejich kovbojská. Haló? Jste tam? Já jsem, vítejte. Já se krásně mám, vím, že nejsem sám. Od té chvíle, co tě znám, láska přišla k nám. Jsem rád, že už nehoním stará černý údolí. Hned jak svý koně napojím, vrátím se za tebou. Oh, yeah. Já se krásně mám, vím, že nejsi sám. Od té chvíle, co tě znám, láska přišla k nám. Jsem rád, že už nehoní kráví černý jo. Pam, pam, pam. Hned jak svý koně napojí, vrátím se za tebou. Láska přišla k nám. Nádherná Hruza.
Lenkou. Chtěla bych říct, že to jsou takové celebrity, kteří nepotřebují otázky. A rovnou přejdeme k porotě. No, já bych vás klidně do naší nové televize angažovala s touto vaší písničkou do rubriky Chvíle pro písničku. Mně se to moc líbilo. Děkujeme. To úžasný. Bude tam chvilka poezie. Vy jste krásně sladili pár, vám to sluší. Vy si rozumíte, je to nádherný, protože z vás ta láska přímo čiší. Láska přišla k nám, krásný. My vám řekneme. Já vám musím požádat ty vaši lásky, ano. Děkujeme. Pro lásku na duši. Děkujeme. Pro lásku na duši. Stav se, až přijdu zpívat, to uvidíš. Děkujeme ještě jednou. Píseň kovbojská, Lenka Dusilová a Michal Hruza. Máme tady další song, na který se osobně velmi těším, protože když jsem ho slyšel poprvé, tak jsem se začal smát. Nevadí. Dámy a pánové, bude Veronika Kohoutová. Dělám stojky. Přijdu do baru, všichni čumějí. Vlasta je fitujou, přepadit se umějí. Dám si jednu, dám si druhou, ani přepátý nehnu brvou. Další týpek mě malý na rundu, já se svíkám, podrž mi bundu. Oči jsou mu honkou, jako dvě bojky, chci na mě šáhnout. Dělám stojky. Dělám stojky. Mě i jako starší generace tato písnička absolutně uchvátila. Takže dámy a pánové, přivítejte Bereniku Kohoutovou a její ansábl. Come on,
Veronika Koholtová! Úžasný! Super, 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 jedním slovem, nic jiného neexistuje. Toto je mladá generace, přátelé, ty to berou trošku jinak než Karol. Oni mají taky alkohol, jako Karol. Ne. He, Berenko, jak těžký je naučit se takhle složitý text. Normálně 2 roky, dny a noci jsem se učila, školu jsem kvůli tomu se nedbávala. Kvůli vám. Takže, kvůli vám se tohle celý naučila. Plus s tou partičkou mladých. Pojďte blíž, ať vás vidí. Porota přišla už sem, já vím, špinárka už bude ticho, ale já bych poprosila tu malinkatou holčičku, jestli může přijít sem. Jak se jmenuje ta malinkatá holčička? Větuška. Větuško. Větuško, ty teď tam seš v euforii, pojď k nám, prosím tě, princezno. Promiňte, my jsme z ní úplně vyřízený. Hele, Bereniko, ty jsi byla luxusní, úžasná. A ten konec, ten byl schválně, to všichni víme. A ty, princezno, pojď sem. Prosím tě, doufám, že se mě nevyděsíš hnedka. Prosím vás, zatleskejte tyhle tý holčice, protože je nejlepší z celého večera. Jsi úžasná. Tak, tu máme za sebou. Co na to porota? No, já už jsem stará. Když tohle vidím, tak si připadám ještě starší. Když se řekne čára, tak se mi vybavějí desetníky. Čára ve škole na lavici. Stojky už nedělám dávno, házím záda, ale to nám teda Berenika taky předvedla. A dvojky, trojky, tam se taky nevejdu. Nějaký další slova. Já mám strach, že to není úplně legálně, abych se k tomu vyjadřovala. Zkus to, Dádo. Já přímě uznávám neskutečně, jak se všichni pohybovali a to, že jste všichni pod zákonem, by se tady nemělo... Já už dávno ne. Jo, takhle. Tak nic, ale já sedím vedle kardinála, takže já jsem velice, velice opatrná. Ale jako čára dobrá. Čára dobrá. Kardinál radši pomoč. Tak to tím bych to celý zakončil. Dámy a pánové, toto je Veronika Koholtová a její úžasné, velmi úžasné vystoupení. No, ty jsi odvedl pryč a mě zrovna zajímalo, co na to Snoop Dogg. Na ten jenom maluje, ty. On možná tiše závidí. Snoopy Doop, to bylo jméno. Co? Hele, já si myslím, že on pláče nad tím rozsýpaným práškem. Jo, takhle. Hele, bude přestávka. Můžeš zavřít. Takže dámy a pánové, děkujeme. Tímto ukončujeme náš druhý blok. Bude přestávka. Za 10 minut pokračujeme v posledním bloku, kde to bude nejlepší, nejúžasnější, dozvíme se všichni, kdo vyhráli, kdo získá vaši cenu, kdo získá cenu poroty, kdo získá cenu za nejlepší kostým. To všechno bude po této přestávce. Kde to Snoop Dogg vyčistí? Video. I can buy myself flowers. Lemonade and a sand.
prosím vás, stop! Stop! Na tomhle jsme se nedomluvili, ty vole. To je jiná písnička. Jsme asi úplně jak blbě oblečený, nebo co? No. Nazdar. Jo. Dream and can be so. We were right, then we went. You hold my understand. I'm the other people, I didn't want a lot. Started to cry, but then remember I am a lover. Write my name in the sand. Don't get it in the hours. Say things you don't understand. I can talk what you're sensing, but I can't understand. Blah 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 blah. Oh, I love it better. I can love it better, baby. I can love it better. I can love it better, baby. Blah blah. Do prdele! Oh, I wanna leave you, baby, and you wanna fight. Started to cry, didn't remember I. Why do you find I'm so better? I understand. Ty vole, to nejde rozvázat! You understand. I can dance and dance. You have. I can better you. Can love me better. I can love you better, baby. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love you better, baby. Can love me better. Start to cry, remember, vole, I better. Já jsem fakt prdělý, ale nám to nevadí. Sejdem se tu v neděli. Zítra se to rozpočítá, uvidím, jak to tu bude. Na. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better. No, končíme, odjíždíme. Přátelé, kamarádi, toto byla česko-americká Miley Cyrus. Dala to. A pro vás to dala i česky, abyste tomu rozuměli. Přesně, on to zároveň simultárně tlumočil. To se nemusíš oblíkat, Miley. Jedna ruce nám ukáž, jak jsi krásná. Úžasný. Já doufám, že mi nelezou ty. Ne, nelezou, pohodně. Ale ze zadu dobrý, ze předu úplně přesně nevím. Chlupy, to musíte posoudit vy, ty jo. Ne, já se jako to, víte co? Vidíš. No. Ale, kusky, brto. Jako, zase jsem to jako nedoladila. Pokud si to jako, nedoladila, jako.
Tak to bylo. Pojď blíž. Jsi strašně ale, daleko, oni tě pak nevidí. Nekřič na mě, ty vole. Já křičím, ty vole, aby mě slyšeli. No. Ona je maličko sprostá, jak je taková nervózní. Prostě, jedna. Prostě cizinka, že? No. Hele, babě, a teď já se strašně omlouvám. Pozdě. Tímto vítáme rodinu Havlový. Dobrý večer. No. No. Tyjo, u tebe nejde normálně dělat ani alias, tyjo. Ty vole, jako doufám, že jako nic se to jako úplně nevyběhlo. Hele, tam ze spoda dobrý, ale tady z vrchu. My jsme to viděli ze zadu a tam nic nevyběhlo. Hele, Peťo, ty vole, ty jsi mě vybral tuhle písničku, já tě zabiju, vole. Hele, zkusíme, jestli porota něco řekne, jako. No. No. No, já skoro, skoro nemám slov teda, jako. No, já taky ne. Líbilo se mi, že jsi udělal i tu českou verzi s tím jadrným v prdeli, teda. To bylo dobrý. Vem si, kdyby to zpíval Cizet, jo. Pan, tak tomu vůbec nerozumíš, ty. Pan kardinál, nevím, jestli to bylo odles od toho jeho oblečku, nebo jestli si červenal díky tomu, co viděl. Pan kardinál, umí maximálně latinsky. Jestli jste si všimli... Počkej, lezou mě ty. Ty. Já si myslím, že to tady Patriku nikomu nevadí. Ukaž prosím tě divákům, nevím, jestli jste si všimli, má krásný červený pupíček. Ukaž já myslím, pupíček. Že jsi si všimli, že jsi poholil nohy. Já mám červený nohy. Pupíček. Máš červený pupíček? No počkej, vejš, prosím tě, vejš. Taková příroda ze zákulisí, jo. Jdete kolem a najednou vidíte dva strojky, jak takhle dělají, jo. Z jedné strany, z druhé strany, tyjo. Normálně, jak chlupy tam lítali vzadu. To, nevím, co všechno stihli oholit. Jako v každém případě, bylo to nejvtipnější číslo večera zatím. No. Já bych chtěla... To jsem strašně ráda, no. Já bych jenom ráda za naši stranu poroty řekla, že děkujeme za rozšíření našich obzorů. Tohle jsme vážně nečekali a já nevím, jo, já z té Ostravy ze zahrádky jsem si nestihla nalakovat ani druhou nechtu na ruce, jste si možná všimli, i když teď už je tma. Ale tahleta zpěvačka má nalakovaný i nechty na nohách, takže do posledního detailu. Pozor, ale podle poslední mody z vlasti. Jako, a ještě bych si ráda dovolila jednu poznámku. Je to tak zvláštní, že tahle zpěvačka má stejný prsa, jako jsem ještě před 5 minutama měla já, tak to bych taky vypíchla. Mohla bys se nám je ukázat? Myslíš tu putovní prsa? Jakože chceš vidět moje kozy? Nechceš. Nechceš. Chcete je vidět? Dobře. Rozepni to, Romane. Já nevím, tohle je... Není to trestný, tyjo. Romane, já si myslím, že pro tebe je to taky teďka poprvé, že chlapovi si pod prsenku ještě nerozepínal. Já jsem tak nerozepínal. Je to nevědně znát. Ty vole, tak kdy to bude? Sorry, jo. No, tak máme čas, ale. Já jsem to ještě asi nedělal. Jako, je to našponovaný, no. Tam jak to děláte, ty? Vždycky ty křiče, ruce to zabí. No, vidíš, to by to ne... A tím dokončím všechno, jako tak, jako končím úplně. Tak je to tak. Tak je to tak. Navždy. Moc děkujeme. Nazdar. Takhle, jestli ti doteď nic nevypadlo, tak teď už jo. Jo. Jako jo. Ty vole, tady sedí babička. Paní, babička určitě no. Promine. Ale díky moc, mějte se a už se tady nikdy neuvidíme. Ale zezadu výborný, to je, já bejt. To je jedno asi. To byla. Je to řekni. Ne. Miley Cyrus. Pan to neumí říct. Miley Cyrus. Já vás poprosím o velký potles, protože tohle si fakt zaslouží ten člověk. Ale... Teď zvolníme. Nezvolníme rytmicky, každopádně. Dostaneme se do staropraských pouličních písní a přivítáme Šlapeto. Ztratila pepíčku těžce, mařinko na čupáně, až budem zvolit.
hospody, budem se mačkat, pepíčku těž se a řinko načpat. Až budem z hospody, budem se nít. Jo, nádraží hlavního, zavolá si na kočího. Vidíte, že nabídka kultury ve Skršicích je velmi pestrá, takže teď vystoupí Šlafeto s pražskými... Ku Praze uhání vlak. Taky. Praze uhání vlak, v něm krásná dívenka tak, jede do Prahy, aby užila, co na venkově chudák ztratila. Jede do Prahy, aby užila, co na venkově chudák ztratila. Počnu uhání vlak, v něm krásná dívenka ta. Jede do Skršic, aby užila, co v Meziříčí tenkrát ztratila. Jede do Skršic, aby užila, co v Meziříčí tenkrát ztratila. Eliško načpat, až půjdem z hospody, budem se mačkat. Ladičku, těž se, Eliško, načpat, až půjdem z hospody, půjdem se mít. Po nádraží v Opočně zavolala syna kočího. Hej, pane kočí, vy tam, zavezte mě však, vy víte kam. Hej, pane kočí, vy tam, zavezte mě však, vy víte kam. Ladičku, těž se, Eliško, načpat, až půjdem z hospody, budem se mačkat.
Mladíčku, těž se! Eliško, nač pak? Až půjdem z hospody, budem se mít. Dobře do Grand Hotelu, tam co holky šmrdlají citéru. Šmrdlí, šmrdlí! Za hračku je piva sklenice, nalejvaj tam čupr číšnice. Za kačku je piva sklenice, nalejvaj tam čupr číšnice. Mladíčku, těž se, Eliško, načpat, až půjdem z hospody, budem se načkat. Mladíčku, těž se, Eliško, načpat, až půjdem z hospody, budem se mít. Počnu uhánívat, v něm krásná dívenka tak jede do Skršic, aby užila, co v Meziříčí tenkrát ztratila. Jede do Skršic, aby užila, co v Meziříčí tenkrát ztratila. Mladíčku, těž se, Eliško, načpa, až půjdem z hospody, budem se mačka. Mladíčku, těž se, Eliško, načpa, až půjdem z hospody, budem se mít. Já jsem nadechnutý, ale ty jsi spocená, tyjo. To dovol, po tom výkonu. Po tom výkonu se zeptáme poroty, co na to řekne. No, porota na to řekne, zaplať pán Bože po 10. hodině, protože to byla sakra hambatá písnička. Eliško, trošku si to schovej, abys nedopadla jako Patrik před chvílí. A určitě mi dáte za pravdu, že jako fantazie pracuje na 100%. Dobrý výkon, dobrý žánr, je to oživení, bylo to moc pěkný, mně se to líbilo. Děkujem. Já bych sem řekla, mládí vpřed, talentu také vpřed, a bylo to úplně neskutečné. Já jsem hrozně ráda, že takhle mladí človíčkové mají rádi trochu muziky, tónu a že si vybírají pořád tuhle tu písničku a tenhle ten žánr. Takže klobouk dolů, velký respekt a byli jste úplně naprosto úžasný i s tím Opočným, s Kršicema, všechno to hrálo. Děkujeme. Ano, mládí vpřed. No, já jsem to nechtěla říkat na vás, takže Vláďo předstoup a Eliška zůstat. Dámy a pánové, to je správně, bylo... protože to by byl střed zájmu. Šlape to! Biče půlta mám. Tak, pokračujeme našem programu. Tady teďka budeme muset zpívat nějaký Lipka, kterou budeme zvednout. Já to zvednu. Možná. Ale ono... Takhle, tak. Jo, takhle, já už vím, teďka bude zpívat jiný interpret, než měl původně zpívat, že? Ano, původně měl přijet Jaromír Majer. Bohužel to nestih, emigroval do západního Německa. Změnil se v psa. Změnil se v psa. Majera. Majera. A to odjel znáte, s Arabelou. Tak. A místo něho přijede Jojo Band. Každopádně nevím, jestli je tady celá kapela, nebo jenom sám. Rozhodně přijel Richard Tesařík. Pojďme se podívat. Když se domů vrací, má totiž strach, že mě žena vrací. Mám pěknou ženu, srmanu jako chlap, klidně zvedne metrák, copak já jsem vás. Dámy a pánové, Richard Rambo Tesařík. Skupina Jojo Band a já jsem srab. My jsme si tam původně mysleli, že to je nějaká nemoc, ale evidentně
zelená deka, takže trávníček. Představujte si trávníček. Mm, no jo. Mladá dívka. A nebo to bude nějaký piknik třeba. Ne. Ne. Moláčku dnes ne. To je na tom polštářku, jenom byste viděli. Asi bolí hlava. Richarde, pojď. Richarde, Rambo Tesaříku, pojď do toho. Já vás vítám. Jak v Lucerně. A to jsem zkoušel jenom. Žena bací. Mám pěknou ženu, silnou jako chlap. Když mě zvedne metrák, co pak já jsem lázlo pap. Oh yeah, jsem strop. Když se domů vracím, mám totiž strach, že mě žena bací. Přiznám se, že strachy nemám ani hlad. Já jsem hap. Strachy nemám ani nohy. Na podpor já nemám vlohy. Já jsem strach. Když se domů vrací, já mám strach, že mě žena bací. Moje milá žena, něžná květina, lehce si mě zvedne, a už to začíná. Já jsem zdrav, když se domů vrací, mám strach, že mě ona bací. Richard Rambo Tesaříku!
žena, která... žena a my jsme nějak nepostřehli, kam ona zmizela. Nevydržela ten koncert krásný. Jo, no a on byl krásný, pozor, jako, to bylo fakt krásný. To byl koncert o jedné písni a byl úplně úžasný. Já jsem se normálně viděl na tom, v tom Rybitví, jak jste hráli a to bylo pecka. Já už jsem se taky viděl. Dobře. Hele, co na to porota? Pojďme rovnou. Nemáme to zdržovat. Pane Richarde Tesaříku. Rambo Tesaříku. Rambo Tesaříku. Tričko jako když máš Neštovice. Šátek jako Ferdinand Mravenec. Zaspíval jste dobře. A všimněte si, vy co jste tady byli v loni. On má jiný boty. Asi investoval tam. Jinak ten šátek, ten si manželka dělala, když si koupila Mustanga, aby byla in v červený motorce. Už to je starý, dobrých 40 let. Říká, pozor, říká. Já bych sem chtěla říct, že tomuhle tomu romantikovi já velmi fandím. Je tady velká náklonnost a hlavně bych chtěla poděkovat této rodině a tomu páru, že se každý rok zúčastní a dělá tady neskutečnou show. Klobouk dolů před manželkou, která vydržela ležet na něčem, co rozhodně nemohlo být ani trochu pohodlný. A my děkujeme opravdu za další přispění k tomu, že budeme šťastní dalších několik let. Děkujeme za super masku i za super výkon. Já bych k tomu ještě tady k věře dodal, že tady pan Tesařík je tady nastoupený ve čtvrtek ráno v 7 hodin. Začne pracovat a skončí asi tak 5 minut předtím, než mi přijdete. Takže to je tady pan Tesařík Rambo. Já jsem ještě chtěl říct, že nevíš, na čem doma spím já. Jinak půjde šátku. Děkujeme, já vám poprosím fakt u potles. To je člověk, který se zasluhuje o tuto akci. O tuto show? Jo, díky. Třeba. Tak, pokračujeme. A jsou před náma poslední tři vystoupení předtím, než se dozvíme, jak to vlastně dneska celé dopadlo. Takže přátelé, kamarádi, pojďme se podívat, co nás teďka čeká. Já to vím. Já taky. Uvidíme, co na to přijde. Takže přátelé, kamarádi, vy všichni jste viděli, co nás čeká. Čeká nás bombonek v podání slovenské zpěvačky Mariky Gombitové. Vyznaně!
Seď, seď a do tmy něco hraj. Šum letnej lásky privolaj, tak hraj o kvitnutí bubany. Raz, raz a navždy spuknutý.1980. Máte štěstí, že ji ještě vidíte chodit, protože úraz se jí stal až potom, což nevadí. Co na to porota? No, já se přiznám, že mě normálně mrzí zádech ještě teď, protože to bylo něco úžasného. Ten hlas byl procítěný, bylo to úžasný, procítěný, bylo to nádherný. Opravdu, dotyl z nebesku, opravdu úžasný hlas, prostě bylo to pocit, bylo to nádherný, děkuji. Pane kardinál, myslíte, že i ten nahoře říkal to? Určitě, určitě, určitě. Já jsem přesvědčená, že málo která zpěvačka, ať je to profička nebo amatérka, si troufne na tuhle písničku. Takže klobouk dolů, protože to bylo se ctí, velký respekt. Já vím, že tady to je zpěvačka, kterou všichni znáte každý rok, ale tahle ta píseň opravdu to je neskutečná kláda a fakt je to skoro nespívatelný. Takže obrovský respekt, klobouk dolů, všechno, co tady máme. Já myslím, že kardinál to řekl nejlépe. Děkujeme za tu krásu. Děkuju. Je to přesně tak, jak říká Jirka Špinavá, ta písnička je neskutečně těžká. Prostě to nedáte jen tak, že si stoupnete v koupelně před zrcadlo a vyznaně. No, Romane, já si myslím, že dáte, ale o oktávu níž. No, já bych řekl, takže bylo to super. Já minimálně o 4, to je jako. Ale to je na můj pohledu. Ještě bych vás jednou poprosil, opravdu o velký potlesk, protože to bylo super. Tak, a teď tu máme. Teď nás překvapí. Protože my ani přesně nevíme, čím, takže se těšíme. Takže nás překvapí. Takže nás překvapí. A tím se těšíme víc. Hana Zagorová.
Hložek a Kotval. A balet Československé televize. Rytmus. Ty spočítal rýmy, hlavně, že písnička s nimi zpívá. Takže to tady rozjede, Zagorka, Kotval a Hložek. Takže Hana Zagorová, Stanislav Hložek a Petr Kotval za účastí Karla Wagnera. Dámy a pánové, je to jejich. Kdo a kdy spočítal rýmy, hlavně, že písnička s nimi letí a zpívá. Náš dům zní smíchem, jsme rodina bláznivá. Náš dům zní smíchem, nuda u nás nebývá. Náš dům zní smíchem, ať venku je žáčí mráz. Náš dům zní smíchem, neděste se, prosím vás. Jsem kosmický sen, kosmický sen, na mnáklečné dráhy. Jsem kosmický sen, kosmický sen, světelný rok, překlene most, hodiny na věži, půlnoc, výhoď. Já jsem blůz, čas je tvůj sok, volám tě, pojď. Já se vznáším, já si letám, nad vzduchovou rychlostí. Já se vznáším, já si letám, a činím tak s radostí. Já se snáším, já si letám, let se svou vlastností. Já se vznáším, já si letám s radostí. Já jsem tvá neznámá, která povstálí zatím otálí. Já jsem tvá neznámá, kterou počítej, stačí říct. Nosíš mě ve své vědomí, i když dnes neznáš jméno mý. Já jsem tvá neznámá, která poznámá s tebou být. Kamará, tebe neznáví, všechno, co ti dluží, vrátí. Kamará, kamará, celý ti to zdálí, když ti každý s Bohem dá. Kamará, kamará, s tebou krátí, když se ti tvé příjmy krátí. Kamará, kamará, nic se nestrácí, vem se k tobě stále má. Kouří, mám jich na dlaní víc než dost. Já dám si ti souly, tvým dlaní mé kapky vhou. Pokud se deště dotýká, jsem duhová víc. A paní voc, mé oči jsou déšť a jest. To všechno vím, jsem růžově bílá. A všechno slunce i vráha je v nás. Byl krásný ten tvůj nápad, dlaně stáhnou vrchně tápat, až se ústa střetnou v vodě líbání. Šli jsme bosky domů, cestou krásných domů,
pak déšť dostal nápad, že spát. Město Úsvit protkal, každý, kdo nás potkal, mohl říct, mám tě ráda, mám tě rád. Dneska večer máme tam diskohrádky, nám dům na diskohrádky, jsme tu všichni kamarádi a kamarádky. Když ti to vadí, můžeš klidně zpátky. Když ti můžeš bažit plným písničkám, velči s námi sníh a nebýt sám. Tak ahoj, ahoj, stůj a nechoď zpátky. Tenhle večer bude i tvůj. Rytmus! Zakorovat, odpad a ložek! Já si myslím, že obzvlášť potlet zaslouží ten balet, protože to je nápadíček. Balet byl výborný, já nevím, kde se ty lidi brali, ale oni tam chodili a tančili. Takže toto je balet československé, československé, televize. Dále vystoupili, Standa Hložek. Takhle, to je ještě Karel Hanka. Stata Hože. Peťa. Petr Kotval. Petr Kotval má výborný hlasy. A je to hodná holka Hanička. Zagorová. Děkujeme. Všimněte si, že Standa Hložek letí někam do vesmíru. Jo. Já teda nevím kam, ale je to dobrý. Vypadá jako diskokoule. Co na to naše porota? Porota, říkám to dneska po druhý, nevím jestli ráda nebo nerada, jsem stará. Vrátila jsem se do svých mladých let, Haničku Zagorovou miluju, jako spousta lidí tady z nás. Její písničky samozřejmě taky. A teď jsem úplně zapomněla, už vím. V tomhletom sestavě, co jste tady teďka předvedli, viděla jsem televariete, klidně byste tam mohli být. A pro ty ještě starší, Einkesu Buntes. Doktorka, soudružka. Nejsem soudružka, už to říkám po třetí. Ale je redaktorka v té době. Tak povídej. No že, taky z televariete. Taky z televariete. Ano, ano. Ale já říkám, v téhle sestavě klidně i Einkesu Buntes. No vidíš, jo, to je přirovnání. Já si myslím, že tady vůbec není třeba, aby porota něco říkala. Já si myslím, že to oceníte vy úplně všichni sami, protože to bylo naprosto neskutečný a do jednoho a Bětuška tady z vás byla úplně totálně hotová, tak jako my. Klobouk dolů, jste úžasný, neskutečný, od té nejmladší až po tu nejstarší, dokonalý číslo. A já ještě poprosím o jeden velký potlas pro tuto úžasnou partičku. Karel to celý ladil. Ty práce, choreografie. Nebyl kytary, tak tady nespívaj. No, přesně tak. Ty choreografie, co Karel napsal, to byste nevěřili. To bylo listu papíru. Takže děkujeme poletu Československé televize Standovi Hloškovi a Petrovi Kotvaldovi obzvláště. Tak, a ono chvilku potrvá, než oni zase odejdou. A ona Aničku, že jo. Tady zašprcla. A máme tady závěr. Závěr, poslední. Last se to říká, last písnička. Love song. Já nevím, co si chtěl říct, ale... tak to bude love song. Prostě je to poslední. A je to nabitý láskou, úplně nejvíc, co si můžete přát. A kdo to nemá rád, tak lže. Protože všichni to máme rádi. Já si myslím, že všichni jste ten film viděli. A všichni ho milujete. Takhle, že všichni ho milujete. A ten závěr by měl být symbolický k dnešnímu večeru. Prostě baby nebude sedět v koutě.
Ano, takže pojďme se podívat na klip. To není ten klip. To je... Aha. Asi zřejmě změna z režie. Baby sedí v koutě. A on ji šel vyzvednout. Ještě úplně cestě nejíme. Budem věřit, že mají porty zapnutý. Že nejsou nervózní. Takže přátelé, Johnny a Baby jenom pro vás! Říšný tanec! Já bych je asi dál netrápila, protože si myslím, že to bylo úžasný.
Já si myslím, že tady vůbec netřeba našich slov. Tohle to jsme opravdu nečekali a jste neskuteční! Nám stačí ten potles po to, abychom rovnou přešli k porotě. Porota se už začínala vyjadřovat. Já jsem si myslela, že dneska mě to dojetí nepotká, ale už jsem zamáčkla slzu. Bylo to úžasný a nebreč, já brečím taky. Prostě to nejlepší nakonec, řekněme si to na rovinu. Jste skvělí a jenom v tom pokračujte. Tohle sakra nikdo nedokáže tančit a zpívat najednou. Jste úžasný, miláčkové. Úžasný. Přesně jak to říkala Věra. Takže dámy a pánové, toto je Johnny a Baby. A jak se umístí, to uvidíme přibližně za 10 minut. 10 minut dáme porotě, 10 minut dáme vám, abyste se rozhodli, komu dáte svůj hlas, protože máme tady trofej pro celkového vítěze. Máme tady další dvě ceny, které jsou umístí na druhém a třetím místě. Máme tady cenu za... Zase ta Věru chce jenom tady rušit. Já bych chtěla říct prostě jednu věc a neodpustím si to. My nemáme teď lehký úkol a už teď nevíme, jak to dneska dopadne, protože se tady shodujeme, že rok od roku to neskutečně stoupá, je to úplně úžasný a opravdu pojďme teď všichni zatleskat všem, protože tohle to si pro vás připravili ve Skršicích. To je potřeba. Ale přesto si myslím, že 10 minut mělo stačit. Já bych jim dala 5. Přece jenom je jich 5. Je jich 5, takže máme jenom tu. Dejte nám 5, my si dáme 10 a za 4 hodiny to vyhlásíme. No. Takže přátelé, 10 minut přestávka až 15 a pak uvidíme, kdo vyhrál. Kdybyste viděli to zákulisí, víte, ono to je vždycky, jak v divadle, tak v této akci je to o tom, že si to jdete užít. Vy jako diváci a my jako ty, kteří se tam podívíme nějakým způsobem, jakýmkoliv. Ať tady moderujete, ať tam líčíte, ať tam doliváte drinky jenom. Převlíkáte. Jo, je to opravdu záslužný a to jsou pak ty věci, které vás na těch věcech baví. A není to o tom, že byste na to připravovali dnes nebo včera. Je to o tom, že se na to připravují několik třeba týdnů, měsíců, několik hodin. Ano, správná připomínka. Cenu diváka můžeme udělat tak, že své SMS zprávy můžete posílat na telefonní číslo. Pište si 604 20 35 23. Jo? Tam to vyhodnotíme. Je to vaše volba. Komu byste dali svůj hlas? Takhle, my to nevyhodnotíme úplně takhle. Jo? Takže telefonní číslo 604 20 35 23. Pište tam to svoje... To je tvoje nebo moje? To je moje. Jak jinak vyhodnotit nejlepšího interpreta z pohledu diváků? Člověk to třeba potleskem. Jo. Dobře. Tak to uděláme takhle. Bude závěrečné defile. Ale klidně mu pište. To má rád. Bude závěrečné defile a váš potlesk určí vítěze vás jako diváků interpreta, který vyhraje podle vás. Takže bojujeme hlas poroty a pak váš hlas. Takže tu poslední cenu vaší dáme jako poslední. To vyšlo. A vlastně ta poslední cena vaše těch diváků, dalo by se říct, že je ta úplně největší, protože to znamená... Protože to jsou vzorové, co na obláčku. Jeden zvolený, druhý mrtvej. Nejvíc jste je pobavili, nejvíc jste je nadchli, nejvíc jste je uchvátili. A cena diváků je vždycky to, prostě to nej, co může být. Cena poroty může být tak nějak... Jo, my nevíme, kdo jim donesl toho panáka, aby ho potil. Tak, ano. Takže 10 minut a pak uvidíme. Těšíme se všichni. A nebo 5. A nebo 5.
Ještě jednou krásný, dobrý večer zde ve Skašici. Naposledy vás tady vítáme. My dva a jsme rádi, že jste vydrželi do konce. My teda nevíme kam až, protože my to vidíme po ty světla. To znamená druhá až třetí řada. Takže jsme rádi, vítáme první, druhou a třetí řadu. A ty řady vzadu taky zdravíme. Nazdar, přátelé. Jak bude vypadat závěr dnešního večera? Teď proběhne závěrečné defilé. Na tom závěrečném defile záleží vaše divácká cena. Postupně budou vystupovat všichni účinkující, kteří se dnešního večera účastnili, a váš potlesk určí, kdo získá vaši cenu diváků. Po tomto závěrečném defile naše úžasná a velkolepá porota vyhodnotí tři nejlepší, to znamená od třetího po prvního. A předtím ještě vyhodnotí nejlepší masku. Co jsme byli my dva, ale to už víme. Ale my jsme tady sami za sebe. Tady sami za sebe, to znamená... Danča Malíková a já. Cena poroty je... Cena poroty. Proč je cena poroty? Když porota určuje... Tak Heidi Stein řekla, že bude i cena poroty. Dobře, tak je to takové trošku zbatečné. Přesto poprosím o podtextovou hudbu pro představení všech účinkujících, kteří se účastnili z Kršické tváře 2023. A o váš potlesk. O váš potlesk. Bojují balet Československé televize! Zároveň většina z nich dělala spojky! Pojďte do předu, mějte se ukázat, jak jste krásný a hodný a nadějný! To jsou ti, kteří tady pomáhali, kteří dělali to křoví. Jablonky, hrušně, Kája tady nemá co dělat. Tak jo, ty jsi mimo ještě. Jako první vystoupil Jiří Macháček, alias Patrik Havel. Jako druhý vystoupil Gazi Michal David alias Gazi alias Honza Kašpar. Tvoje parketa? Jako číslo 4 vystoupila Věra Bílá alias Lenka Mělečková. Naše babetka, ty vole, ty jsi princezna. Další, který vás potěšili svojím
netradičním tancem a zpěvem byl Alpen Rap. Neboli Lálovic rodina, Alice Pláskalová, Lála, Henrika Pláskalová. A ještě jedna Pláskalová. A jedna malá Lálovka další. A přidejme na tom potlesku hodovat kraše, nebojte. Alpen Rap. Děkujeme. Do rakouských států. A z Edenu k nám dorazil Marek Ztracený, neboli Marek Bohorka. My už se nezlomíme, Máro. Ale no tak, to trošku přidáte, ne, na tom potlesku. Další po Markově Ztraceným vystoupila naše úžasná Hanička Zagorová. A Karel Wagner a jeho úžasná, jedinečná basa. A mají s sebou Lilča Novotná a Karel Petr. Dál náš Karol Duchoň, Trnda, Míra Trnda Trnovský. To je taková zajímavost, Karol Duchoň má v Kalantě svoji vlastní sochu. Ale náš Karol Duchoň stále žije, tak mu zatleskejte. Kovbojskou píseň zaspívala Lenka Dusivová a Milan Mikuší. Lenka Mikušíková. Představili jsme balet Československé televize a většina z nich byla ve vystoupení Bereniky Kohoutový, když dělali stojky. Dámy a přátelé, Berenika Kohoutová! Anička Vojnárová! Překvapení po přestávce. Písniče, která měla být, ale nebyla. Přesto byla česko-americká naše Miley Cyrus! Patrik Havel! Patrik Havel! Další, který nás překvapil, protože staropražské písničky může převíst kdokoliv, ale Láďa Novotný alias Šlapeta a Eliška Luňáková to rozdělali úžasně. Mikuší. Jo, já jsem strap. Ještě jednoho Milan Mikuší. Jste se říkou v rozbo. Stále hledám manželku. Další ve stoje vás obohatila Lenka Němečková jako Marika Kopitová. A její vyznaně. Milča Novotná, Martina Pleslová,
Láďa Novotný, Zagorová Kotva Dvožek a Palet Československé televize a jejich Rytmus. A na závěr bylo to, kde to, co jste všichni znali, co jste všichni viděli, u čeho jste většina z vás i plakali. Ano, všichni přinesli velou. Věci, věci, příští tanec. Víra Němeček, Anička Světlíková. Baby, nebudete sedět v kulte. Už teď poprosíme jenom vaši naši váženou porotu, aby dorazila zde na pódium a vyhodnotila. Oni se ještě nejsou úplně. Oni jsou takový nějaký zmatený. Dub, ksi, dub. Prosím tě, jak se jmenuje ten černý? Ten černý. Dog. Jo, Slim Dog. Já znám ještě Hot Dog, ale sorry. Prej, dup si, no. Takže já poprosím naši porotu, aby předstoupila sem před vás a zveřejnila svůj verdikt, protože ta laťka je posazená rok od roku výš. A jako... furt se to musí brát, že to je legrace pro vás. Je to legrace pro nás. Legrace pro vás, počkáme ještě na paní doktorku Zorku Horkou, alias Vladislava Černá, jako kardinál Duk, pan starosta Milan Žďárek, jako Jirka Špinarová. Vystoupila Helena Hampová. Já děkuju. A Honky. Stoupila Handy. Roma Handy. A mezi náma ještě byla Dára Patrasová, Eliška Budáková. Ta se smrtila, což nevadí. Takže dámy a pánové, já vás čtyři poprosím, pojďme dopředu. Pojďme to přidět. A teď je to na vás. Tak, já bych je tak v úvodu chtěl říct, protože já jsem moc velký řečník, vyhráli všichni. Vyhráli všichni jako vždycky, protože je to úžasný, úžasná zábava, úžasná nápady, ty lidi mají úžasný. Je to rok toho roku, jak jsi říkal, vyšší laťka, prostě je to úžasné. Laťka, ale čím dál tím větší, je to nádherný. A každý rok to je složitější vybrat ty lepší. Letos jsme malinko se přiklonili k tomu, že přiznám, že jsme dali vlastně mladí. Aby měli prostě chutí se dál dělat. To by to připravili to tam. A ještě je to o tom, že nejenom aby byla chuť, ale je to naprosto zcela zaslouženě. A já bych jenom chtěla za celou porotu říct... Takže dobrou noc. Můžeš starý, vole. My jsme chtěli říct, že nás strašně bavilo a děkujeme za tu možnost, že jsme si mohli usednout do poroty. Víceméně jsme to dneska měli nejlehčí, nejjednodušší a nejpříjemnější. Až do této chvíle, než jsme se museli rozhodnout. Takže pokud váš názor bude jiný, tak si tam příště sedněte sami, my se zlobit nebudeme. Není to fakt jednoduchý. Ještě jednou obrovský respekt před váma všema. A jak už bylo několikrát řečeno, je to rok od roku lepší. A vy přijďte i za rok, protože se máte na co těšit. A nebudeme to zdržovat. Jdeme na třetí místo. Tady mi říkají třetí místo. Hele, ty tak se domluvte, já si dám tady panáka někde, kde nalejvaj. Já si myslím, že to vypili. Věrko. Ty si hlídej prsa, prosím tě, tady. No, on by si měl hlídat něco jiného. Takže jdeme na cenu diváku, jo? Tak můžete teď za to vy, takže si nadávejte jenom sami sobě. Ale já myslím, že jste rozhodli nejlíp, jak jste mohli a my jsme strašně rádi.
Takže cenu diváků získává, já si myslím, že to všichni víme, prostě hříšnej tanec! Až nás to rozplakávalo, takže já si myslím, že skutečně právem si zasloužíte a užívejte si hlavně tu svoji obrovskou lásku. Tý není nikdy dost. A my jdeme na druhý místo. Tak, ne, na třetí, Ježíš. Já bych řekla třetím, druhý. Třetí, dobrý. Takže co už, cena poroty. Tak teď za to můžeme my. A já si myslím, že s náma budete taky souhlasit, protože použít živý instrument a nejenom tady nástroj karaoke, tak si zaslouží cenu poroty. A je to samozřejmě Ládík Novotný a jeho Šlapeto. Hlas jako zvon. A to je právě on. Tak, a teď je tady kostým. Tak když se podíváte, já uhnu, já už nemám ani břicho, ani prsa, tak není co vidět. Je to jeden lepší kostým než druhý a dali jste si s tím obrovskou práci, ale my jsme se rozhodli, že přeci jenom tady dneska bylo něco výjimečného, na co jsme úplně zvyklí nebyli, a to, že se nic nestalo, tak je opravdu vzácný. Takže nejlepší kostým získává ten neskutečný traktor a MiG 21 Jiří Makáček, takže Patrik Havel! A není to za tu ženskou, ale je to za traktor, kde oceňujeme i tu hučku na hlavě, kterou si sehnal. Tak já myslím, že to už stačilo, ten traktor přeci jenom si někde ukradl a pak taková sláva z toho, že jo. A teď máme už to třetí místo, že jo. Tak teď už jdeme na ty naše bodíky, na to, jak to vůbec nebylo jednoduchý. Ale pojďme, protože to bylo dokonalý. A já si myslím, že ne každý z nás to umí udělat. A to jsou stojky! Anička Vojnarová! Krásný třetí místo! Z Kršice mají známou tvář, no a my přicházíme k druhému a tam to bude opět obrovský potlesk. A bylo jich hned několik. Já bych řekla, že přijeli z celého Československa. Rytmus a Milada Novotná s Haničkou Zagorovou, československý balet na druhém místě letošního ročníku Československo. Tady tvé tvář má známý hlas. Já děkuju, že mě stále považujete za ty mladé. Ano. Tak to bylo krásný druhý místo a já si myslím, že právě zasloužený. Pětuško, máte to doma, druhý místo je vaše! Pětuška to omladila! Ještě pojďme udělat fotografii druhému místu, protože fakt ty to tady rozparádili na pódiu. No a pořád je z čeho samozřejmě vybírat. Je jich tady pořád velká spousta těch dobrých a já si myslím, že si všichni říkáte, komu jsme to nakonec dali. A my jsme to udělali i z toho důvodu, že to bylo úplně něco jiného. Ale úplně. Byli stejně dobří jako skoro všichni ostatní, ale prostě byli jiní. Tram ta da da. Pojďte nějakou fanfáru všichni. Tram ta da da. Tram ta da da. Tram ta da da. Fanfára se dělá. Tram ta da da. A je to Alpen Rap rodiny Kláskalová. Obrovská gratulace, byli jste neskuteční a my děkujeme za oživení. Takže putovní pohár
putuje do Slavětína. Kdo ho tam chcete vidět, předpokládám, že skončí v místní hospodě u pana Konvalinky, kde bude vidět celý rok. Gratulujeme celý rodině Lálový! Takže ještě jednou, dámy a pánové, děkujeme vám, že jste přišli. Děkujeme tady těm lidem, můžete si to spočítat. Kolik lidí se staralo o vaši zábavu. Doufám, že se uvidíme s většinou z vás příští týden za hasičárnou v České Meziříčí, kde je pouťové sousedské setkání, které bude takové jenom o tom, že se třeba uvidíme a o ničem jiným víc. A děkujeme, že se to vydrželi až do pozdních hodin. Potlesk úplně děkujeme pro všechny! A poprosím o závěrečný song. Takže z Kršice mají známou tvář, 2024 uskuteční se za rok, možná snad, pokud ta vůle těch lidí, kteří to organizují, bude stále stejná. Danke schön! Blitte, já se zeptám, je tady v publiku někde Zbyňa Mokrejšu? Mě to hrozně mrzí, protože kdyby viděl, kam jsem to dotáhl, já mám medaily za zpěv a on mě vyhodil ze sboru, ty vole! Zbyňo, já chci, abys přišel! My máme medaily za zpěv. Oh,
po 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 Sakradí, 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 sakradí. Danke schön, liebe Freunde, danke schön. Všechno se chystá spolu s lidmi a najednou už jen pár tónů se zpívá. Až tlak nastane v sále a bude to loučený, ať vejde domů zkroužení a lepší náda, ať po nás tu zpívá. Nejlepší písničky zpívali dnes, je podělci známý zase. Celý milý všem, a když jste se chvíli smáli, a tady jste kousek chváli i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tím, za střílem a možná i kouzelní, kdo tu byl jednou, příště se vrátí s naší partou. You know I'm out of what you did all in.
Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is the backbone. You suckers.